Vydříč. Má slepený očička. Thank you.
Si vybral cenu, pak druhou, pak třetí a pak čtvrtou. Takže obrovský potlesk a první místo Blažek, Vojta a jeho družina. Jedna cena, druhá cena, třetí cena. Zeleninu, oni chtějí zeleninu, Vojto. Zeleninu. Nám je to jedno. Krásný druhý místo, Tomsa. Třetí místo, Karel Matlas. A bramborový medaile, nebo spíš bramborový smažený řízky z masa, možná, jen nanutil.
byl veselý, tak každej.